Příjezdem pana starosty do Vinohradu a zarážáním hory bylo slavnostně zahájeno vinobraní v Dolních Dunajovicích. Co vlastně znamená tradice zarážání hory? Tak zarážání hory je stará tradice, která v podstatě vznikla z toho důvodu, aby když víno ve vinici, respektive hrozny ve vinici, již dozrávají, tak aby do té vinice měli skutečně vstup jenom ti vinaři. A byl zakázaný vstup všem, kromě toho, že možná nemocní lidé anebo těhotné ženy si mohli nějaký ten hrozinek utrhnout, aby se osvěžili. Ale jinak všechno pod trestem hrdelního trestu bylo zakázáno vstupovat do vinice, do vinohradu, tedy do hory. Ve Vinohradě kohokoliv přistihneme, i hned to hornímu oznámíme. Ve Vinohradě kohokoliv přistihneme, i hned to hornímu oznámíme. Celá scéna zarážání hory byla velmi zábavná, diváci se zasmáli a ochutnali burčák. Slibem hotařů a zasazením máji byla hora zaražena. Učinili akt zarážení hory. Májka bude postavena do předem vytvořené vyvrtaného otvoru. Aby všichni viděli, že hora je zaražena a horenské právo začíná působit. Do Vinohradu dorazili i exotičtí návštěvníci. Odkud jste k nám přijeli? Z Ostravy. Toto je váš mazlík, jak se jmenuje? Jmenuje se Siri. Jak vás napadlo vzít ho sebou na vinobraní v Dolních Dunajovicích? Má rád víno? No, víno má, ale ne to tekuté. A jinak my ji bereme všude sebou. Jako. Když jedeme na výlet, tak jedeme i s ní. Že? Asi nám chce něco říct? Od Vinohradů se všichni přesunuli na náměstíčko v Dolních Dunajovicích, kde byl zahájen doprovodný program. Jaký jste letos připravili program návštěvníků? Takže program jsme trošičku obměnili, začíná to tradičním průvodem obcí a následně potom na place vystoupení našeho národopisného souboru Dunájek, zpívání mužských sborů, nově tu máme zpívání vinařských rodin, následně vystoupení mažoretek z Valtíc a doprovodný program je Varkout pro děti, následně ohňová show večer a mnohé jiné další. Kdo pak nám hraje k tanci? Tanci a poslechu nám dneska hraje Miločanka a cymbálová muzika Šmitec. Vinobraní je sice hlavně o hroznech, ale také o víně. V nabídce byla vína minulých ročníků od vyhlášených dolnodunajovických vinařů. Jak se jeví ročník letošní? V současné době jsou doma první rané odrůdy, jako je Muška, Solaris, Millerky, takže je to ještě v prvopočátku, ale jeví se úplně perfektně, kvalita hroznů je vynikající, cukr na to z kyselinka je velice vyvážená, takže si myslíme, že by to mohl být ročník výborný, ale uvidíme samozřejmě, až bude většina, jak se říká, pod střechou.